Ondřejem Federem. První zpráva. Messi překonal magickou hranici 400 gólů, může být nejlepším snajperem v dějinách. Jen 4 branky mu chybí, aby se stal nejlepším snajperem. Bičánek ještě neskončí. Prodloužil smlouvu s Karlovými Vary. Hokejový obránce Radim Bičánek bude pokračovat v extraligových Karlových Varech, ze kterých odehrál už loňský rok. Následuje počasí. Mějte hezký večer. Ročíše s vámi Jan Zemánek a Ondřej Pedra.